sono per il cuore dove sono più bugio cura pensate cura perché se ne dai dalle piperazze che piccio dai rumo от последнее солнце избраться по колбе пищу еще же так курва долбых санятки жрасу ты ж трошка си сделан ты гадри это тепло как сложи граду с куранием. Pak tady máme dobrého. Panenko Milena. Pizza z Itálie. Eva, to bude pošušňání. Chtělo by to Ejdam. 30. 30. Tímhle to vylepším. Tak jdeme na to. Už by mohla být. Divoké bylle, mám dvě otázky. Za prvé, co děláš u mě doma? Za druhé, co to kurva je? Já dělám pizzu, pičo. To není pizza, divoké bylle. Zítra se stav v 18.00 na můj stream a společně uděláme pravou italskou pizzu, jaká mamá ti robila. Můžu mi tam jednu otázku? Ano, bylle. Když máš francouzský jméno jako Jean-Pierre, proč mluvíš italsky, ty pičo? Zítra na streamu.